Takže zdare starý rumbec a já vás zdravím dnešního videa. Dnes tu máme dalších top 6 her, ale ne klasických her, ale herních sérií. Takže si užijte video. No. No. No na našem šestém místě se umístila herní série Bioshock. Tato herní série má tři hry, je od roku 2007 do roku 2016 a roku 2016 vyšlo jedno CD, který má vlastně v sobě všechny tři hry a jako než jsem to nehrál, ale hrál jsem za jenom jedničku a trojku, takže dvojka mě akorát chybí, takže o dvojice vám nic neřeknu. Tvůrce je 2K Games, pluska bych Dal zajímavý příběh a hodně pěkná grafika. Že pra, vlastně první příběh se hraje pod vodou, třetí ve vzduchu, ale ten druhý vážně nevím. To mě zajímá, ale vypadá to, že taky pod vodou. Minuska je kolikrát zmatek, kam máte vlastně jít. A to mluvím o jedničce, protože trojka už má tu možnost, že když si kliknete určitý tlačítko, tak vám to ukáže, kam máte jít takže jsem se v jedni se ztratil, takže jsem mu ani nedohrál, ale za mě je to prostě biošok. Takže ode mě zasloužený šestý místo. Na našem pátém místě se umístila hra Killzone. Od roku 2004 do roku 2013. Má šest her, podle toho, co jsem našel. Možná jsem do toho započítal nějaký DLC, ale nevím. A tvůrce je Sony. Pěkný příběh a u některých e, her, a to konkrétně myslím třetí Killzone 3, jde, že celou hru hrajete multiplayer. Za mě ten první díl jsem nehrál, ten těch je málo. Druhý díl jsem hrál tam jako na prtou vládání, mohli to vymyslet líp. A... Uh, ta trojka je za mě nejlepší, plus teď hraju uh, Killzone Shadow Fall. A... Tohle je asi ode mě vše k zaslouženému pátému místu. Čtvrté. Na čtvrtém místě jsou místily uh, hry Resident Evil. Tato herní série je od roku 1996 zatím do roku 2021, protože plánují další nějakou hru. Tato série má 10 nebo 11 her a tvůrce je Capcom. Tyhle hry jsou známé tím, že jsou tam zombíci a hrůzný příšerky, ale také mají zajímavý příběh a je tam hodně puzzle věcí. Takže se kolikrát zamyslíte vlastně, co a jak má být, abyste se dostali dál, což beru jako veliký plusko. Tato herní série má už i remakey, zejména dvojky a trojky, takže vlastně o to je tam víc her. Resident Evil ode mě nemá žádný mínusko, páč e, hry jdou i pro dva jako pro celou, celou herní e, sérii možná, pro 2, a což je velmi dobrý. Takže ode mě zasloužený čtvrtý místo. Na našem třetím místě se umístila herní série Far Cry. Tato herní série je s námi od roku 2004, zatím do roku 2019. Páč možná prasou na další hře. A tato série má 7, skoro 8 her, protože se tam, myslím, na jedno čeká. Far Cry 6, pokud se nemýlím, se čeká ještě. A tvůrce je Ubisoft. Uh, tyto hry mají fakt pěkný příběh a kolikrát mají prostě otevřenou, otevřený svět, aby se si dělali, co chcete. A pokud se nemýlím, tak je to prostě... Prostě to tak je u všech. A <laughs> i dvojka už to má. Hru jde hrát v některých možnostech pro dva. Takže hrajete ty mise ve dvou. A Minusko tady už nastává větší problém, je, že se nedrželi e, původní myšlenky, že to spíš předělávají posuně do RPG a že přidali tam prostě život, je, že se musíte hýlovat, což je za mě, za mě minusko, že prostě to není původní myšlenka. Takže ode mě třetí místo. Vojta. Na druhé místě se umístila herní série Gotovar. Tato herní série je od roku 2005, zatím do roku 2018, protože se plánuje nějaký další. Má to sedm her a patří do toho remake trojky. Takže to máte tak, že je tam vlastně dvakrát trojka možná jsem tam započetl nějaký DLC, nevím, ale tvůrce je Sony. Tyto hry mají fakt pěkný příběh a nevím, jak je to s předešlýma hrama, protože jsem je nehrál, já jsem hrál jenom tu 2.18, tak mají otevřený svět. Má to hodně pěknou grafiku a zamýšleli se fakt vlastně co a jak budete dělat. Vlastně hrajete tam za boha z války a posledním dílu máte syna, takže asi takhle k tomu. Takže ode mě zasloužený druhý místo. Jedinička. Na našem prvním místě se umístila herní série Assassin's Creed. Tato herní série začala roku 2007 do roku 2020. Zatím možná vytvořil ještě nějakého asasína. Hra má nějakých 12 her a tvůrce je Ubisoft. Kolikrát se do toho započetlo nějaký DLC, z kterého se následovně stala hra, jako je Assassin's Creed Roach. Mělo, mělo, to být původně DLC k Assassin's Creed 4, protože tam vlastně jedete, dá se říct to sami, na lodi, akorát v jiným světovým pásmu, že nejedete v teplých, ale v mrazivých krajích. Má to hodně pěkný příběh a zpracování a tady nastává další mínusko, jako podobně u Far Cry. Nedrželi se jedné myšlenky a zase z toho dělali spíš RPG, což je za mě mínusko a pokud se nemýlím, začalo to od Assassin's Creed Unity kde už začali aj že si můžete zaplatit do toho něco což jako nemuselo být ale nevadí zahraju si to ale aj rád ale nejhorší za mě tady v tomhle je Assassin's Creed Odyssey kde máte nemáte prostě čas být někde ale vždycky se po vás někdo vrhne a kolikrát je vás zabije takže ode mě První místo. Takže jsme na konci videa, já doufám, že se vám dnešní video líbilo a tímhle asi uzavřu uh, mých top něco nějakých her a přejdeme na filmy. Takže jo, doufám, že se vám hry líbí, herní série líbily, nějaký si zahrajete a u dalšího videa Čau.